Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste se mnou. Vítám vás u nové hry, kterou si vyzkoušíme na mém kanále, a tou hrou je Smalland Survive the Wilds. Zažijte velké dobrodružství v malém měřítku. Užijte si hru o přežití pro více hráčů v rozsáhlém nebezpečném světě. Příprava je klíčová, když jste tak malí a na konci potravinového řetězce. Vyrábějte zbraně a brnění, kroťte a jezděte na stvořeních, budujte tábory a prozkoumejte podivnou novou zemi. Tak a máme tady další survival hru, tentokrát trošku opravdu budeme prťaví zase, ano, možná vám to připomene hru Grounded, co se tak na ní koukal, akorát se odehrává prostě někde v divočině, v lese, nejste jenom na dvorku, ale jinak prakticky je to to samý, budete samozřejmě bojovat proti různým tady, že jo, nestůrám, velikosti běžně mravence, že jo, tady pro vás budou samozřejmě obří, další breberky různý, budeme budovat samozřejmě nějaký přístřešky, vytvářet si brnění a zbraně, prostě schánět materiály a prozkoumávat tady ten podivný malý svět. Tak no, uvidíme, jak mi to půjde, jenom pro ty z vás zase, který můj kanál úplně neznají, hru hraju opravdu poprvé, jak jsem koupil, tak jsem spustil, ještě jsem ji setrénoval, prostě z pozice úplně prvního hráče, takže zase asi budu někde plavat, nebudu něco znát, tak hned mě za to nehaňte a nenadávejte, prostě takhle to hraju. Tak a jdeme do toho. Tak a nějaký řeč, průzkumník. Vaše král, tvoje královna je nemocná, smrtelně nemocná. To je důvod, proč tvůj král, proč ti žádám jako král o pomoc. Vyraž někam ven a hledej lék za každou cenu, buď odvážný, dobře, zůstaň. Wow. Králová řeč, aha, tak nějaký příběh evidentně. Moje královna je chudák nemocná, jak na začátku si tam můžete vytvořit nějakou postavičku, tak to jsem já, Albi. Ok, tak jdeme, jo. No, je to pěkně, jsem se někdo ještě pod zemí. Nějaké naše království, no jo. Lampičky, nějaký zdraví, nevím, co to je, hlad asi. Tam je asi nějaká nálada nebo něco, komfortní zatím. Tak, konky, dobře, nějaký strejda. Nazdar, Sentinel Virgil. Prokecat, nazdar. A mám to úkol se setkat se všemi nějakými průzkumníky, než opustí noru. A mám pro tebe nějaký důležitý informace, OK. Hledejte. Tady ty nějaký sový podobizny. Jsou zase ty po okolí prostě a poskytují užitečné typy a rady pro přežití, dobře. Venku najdeš kapitána Herna a ten ti pomůže s tvým dnem, prvním dnem mimo noru. Joj, OK. Co to je? Jsme nějaký mravenci, ne? Taky bývalý. Mám pěkný ty kadla, jo, takže tohle jako ta sova, jo. Sovička, dobře. Harvesting. Venkovní země je prostě plná přírodních zdrojů a jídla. A nějaký můžou být sebrány jenom se správným nástrojem. Dobře, můžeme vyrábět správný nástroje. Jasný, OK. A některý můžou jenom se specifickým nástrojem. Aha, takže se mám naučit správný nástroj pro správný job, dobře. Přes Včko nějakou anténa mod, přes tyhle ty kadla, abych našel líp nějaký spoty, kde se dá těžit. OK. OK, dobrá. Jo, aha, ale to nějak, jo, tak takhle, jakože, takový trénink, aha, dobře. Aha, už se mi něco otvírá, co můžu, aha, vidíš. Další, aha, lístečky nějaký, dobře. Kladivo stavitelský můžu dělat, super. Tady nic teda. Aha, tak to je nějaký takový tutoriálek, koukám. Další dřevo. Nějaký tady. Jo, nějaká hamíza, OK. Počkej, co ten anténa mod? Uj. Jo, takhle. Vidím, to je nějaký lísteček. Přehlídli zpravdu to tady. Já už snad nemůžu, ne? Už jsem to sebral tady. Ježíš, aha, ty jo, tady toho je všude okolo. Jo, dobrý, no, takže přes Včko vytáhnete vaše tykadla. Dobrý, stačí, tak mám vypnout zase, jo, aha. To musím vypnout, ale se to chvíli funguje. Tak, dobrý. Zmíráme. Tak, přes tabulátor. Tak, máme inventář, teda. Kraftění, co už můžeme. Jasný, zelený,
Asi na co máme materiál červený a co ještě nemáme všechny materiál. Tady máme fiber. Dřevo, torčka, jasně vidím, mapa. Jo, já jsem to splownul, aha. Tady je ten kapitán herne, vidím. Ano, řeč. No, to je ono, co jsem se dozvěděl, harvesting, jo, to je nějaký... kodex, nějaký ty moje úkoly a tak, evidentně, kodex tady asi. Jako co můžu všechno sbírat, jo, nebo co to potřebuju. Jo, musím udělat kladivo, jak se postavil kraftící stanici první, OK. Dobrý, jdeme, jo, tak se tam mají ty konky, jsem dobře na jeden. A jsem přístřežku, dobře. Jo, to je teplota, aha, tohle je komfortní teplota. Nasycenost, stamina, zdraví, dobře. OK. Není problém. Tak, jdeme. Jsme potřebovali nějakou dusekirku. Myslím, že fiber zrovna tady, ne? Kolik tý mízy budeme potřebovat. Asi nějaký lepidlo to bude, jakoby. Hele, sovička zase nějaká. Nějaký klacíky. Ježíš, ale tak ty, já myslím, to bude teda trošku boj, asi, když to musím takhle sbírat ještě. Když mi to neskáče do inventáře. Dobře, tak jako mám si vyrobit třeba sekirku, jo, první. Jo, aha, stačí jenom kliknout, tam mám jí, dobře, pohodě, jo, tady jsou nějaký hadříky asi vědně. Jasný, vidím, jako už nic nemám. Dobrý, no, klapma nemám, to by dřevo. Je, počkej, jak jí mám teda? Tohle? Nebo počkej, jo. Kdo byl klapbu, nebyl nějaký dostanu, jo, aha, takhle asi. Jo, takhle, dobře. Sekírka. Za dva zlatý, dobře. Anglickou klávesnici, kde jsem přišel, nebo to už jsem měl tu klabu na začátku, to ani nevím. Nazdar. A když prostě proskoumáš nebo dorazíš tady tý sovice, poskytne ti nějaký rady důležitý. Jsou mi nahrány automaticky do mýho kompendiuma. Z inventory menu, jasně. No jo, aha, to je to, na co jsme koukali, tady to kompendium, to nevím, jak mám přeložit. Prostě nějaký můj zápisníček, vidím, harvesting, jasně. OK, jo, tak to vidím všechno, dobře, jdeme dál, jdeme za kapitánem hernem. Další, ty jo, vás tady je, ale holky. Kodex, jasně, abych viděl, co všechno můžu vyrábět, všechny stanice a věcičky prostě. A můžu zkontrolovat, jaký armor, nějaký satík, může být vyrobený, jasně. Small folk. Aha, dobře. Prostě nějaký setíky, kaž kodex teda tady, no, vidím. To mám prostě tohle herné, herné, to mám na sobě. No to můžu vyrobit, tady toto asi můžu vyrobit. Workbench. Jo, dobře. OK, do toho se dostanem. Stačí pár let ve hře a všechno to pochopím. Čo, máme velkou noru. Tak jsme prťaví, kašky. Všechno pozbíráme, co se bude hodit. To nemůžu, kašky. Máš tu večku, anténu, zapnu. Výhonky, míza. Dobře. Kamínky žádný. Jsou. Tady, nefungujou. Dobře, to si pozbíráme. A si pozbíráme nadar. Nora je rozšířený prostě síť podzemních tunelů a jeskyní. Který je, což je domovem no, malého lidu, budem to asi nazývat. Nás prostě. Tunely jsou neuvěřitelně, tyvo, nevím, propletený. Se spousty levelů jako těch, no, patér. A propletajících se cestiček, který se táhnou stovky jardů do všech směrů. A jsou osvíceny krystalovými lampami a torčkami. A dělají teplou a příjemnou atmosféru. Dobře. Domečky. Dobře, jaká z toho stébu se vylísne. Z toho našeho domečku. Pravděpodobně. Tyhle ty mízy dělají dost. Dostadu. Nazdar. Už to zrány. Někdo něco těží. Sentinel. Kde z vás kapitán Tendlens? Nazdar, chlapi. Nebo co jste zač? Ty masky, já vás nepoznám. Bene, nazdar. Jídlo v nějakých zkažených barákách. Nebo... co děje, někdo něco těží. Prostě kazí.
A naštěstí se stane přinešla nějaký čerstvý vajíčka. Mizí. Tohle ráno. Dobře, počkej, co to pro ně znamená. Jo, to je ono, jako tady to, na co koukám. Moje žena umí dělat pixí omeletu. Dobře, to je jako něco pro mě, nebo si mě tak podíváte. To jsou ty vajíčka. To je jako k jídlu, jo, to si můžu vzít. Nemá ženu, teda, bys to udělal omeletu asi, nebo ale to někdo tady se buduje, pracuje, aha. Zdar chlapi, jsou jako smála. Všechno, co potřebuješ pro rychlé opravy, je dobré stavitelské kladivo. Dobře, díky. Prostě nějaký rady. Dostávám, jsou nějaký... Zase na nástroje. Dobře, co ty? Tam je, co mi povíš? Hlína všude, všude hlína. Dobře, ok, díky. Díky. Ježíš, a ty seš kdo? Kaure. Ujisti se, že nacházíš, nebo... Prostě abych prostě opravdu sledoval ty sový hrádce pro business of, mají pro mě užičné rady doká. Ježiš, to je to pěkný. Už jsem se dostal někam nahoru, ukáž mu něco sníst. Ty tu omeletu teda, kdyby se takový kavě dostanu, ale ježiš vás tady je lidi. Nazdar, zdravíčko, co ty? Aha, to je asi nějaký jejich pozdrav. Nech tě provází svatá sova. Dobře, díky. Hodně štěstí tam venku. Průzkumníku. Dobře. Okay, dobře, no dobře. Opečete houbu, aha, místo prasete, dobře. Cajk. Tak se už takhle stávám ven. Tohle spajky. Je operací most, krása. Aha, to je asi nějaká ochranka tady prostě. Buď opatrný průzkumníku, jsou tam hnusný stvoření venku, no. Očekávám. Už jsi slyšel o královně. Přeji si nechtí svatá sova. Plně uzdraví, no dobře, ok. Asi ne, asi proto mě ženou ven, abych jí našel nějaký léčivo, sakryš. Tak. Tadá, venku. Asi jo, joj. Počkej, jsi nějaký hub, ne, jsi nějaký. No jo, opravdu to vypadá zajímavě. Nazdar chlapi, sentinel Artur. Přeji si, abych nebyl na noční hlídce. Aha, Overland je nebezpečné místo přes den. Prostě venkovní svět, dobře. Jeden kapitán, jo aha, je dole, dobře. A měl bych jít dole představit se mu, dobře. A to zvládnu bez nějakého kapitána. Jak samozřejmě hra je hlavně koncipovaná jako multiplayer, že jo, abyste hráli s přáteli a tak bojovali. A což třeba někdy jaký lidé, ježiš, ale vás tady je. Tyva, než se kam dostanu. Můžu ztratit zdraví kvůli spoustě faktorů, když na mě zautočí nějaký nepřátelský stvoření, nechce nemít teplota, nějaký pád z velký vejšky, nebo když nemám jídlo. Na druhou stranu můžu se léčit použitím nějakých léčivých věcí a hlídáním si prostě stravy nebo spaním. Dobře, není problém, jak jsme na tom s jídlem, no nic moc. Když tak o tom mluvíte zrovna. Klády vezmu, nebo klády, klacíky. Šutr žádný, opravdu. Ty vado, no, ale tohle z toho, že to nepadá do inventáře. To mi nedělá dobře úplně. Pojď sem. A co ty mi poví, holka? Běhání, že skluzy, nějaký... Couvnutí, skákání, útočení, blokování, všechno konzumuje staminu, jasně. Oh, mám si na ní dávat pozor, když klesne a mám s ní trošku lépe hospodařit, abych se nestal zranitelným. No, známe z jiných her tohle. Dobře, hele, ještě lístky, nebo trojlístky. Asi budeme někde v Irsku. Ježkovi zraky, ale opravdu, počkej, jsem to vajíčko teda, mám ho jíst, nebo jak to je. Asi cedí. Měl by tady být i nějaký, prostě si můžete ochočovat různý nějaký stvoření asi. A tohle s tím asi můžeme to nakrmit. Pouze v samičích těch, vajíčko dostane ze samičích těch hmyzu. Počkej, můžu to nějaký jíst, nebo pravím. Jo, aha, pravím to rovnou s ním, jo takhle. Prostě nemám na výběr. Dobře. Najdem se, no nepřijde mi to.
Jsi měl 49, ne? Jo, tak jo, 55, ok. Tak asi tak, nazdar. Přes M-ko se můžeme mrknout na mapu, aby jsme viděli naší pozici, jasně, ukazujeme mi pozici dalších tady těch putujících nás. Spalovací lokaci, můj hrobeček, no super, to rád slyším. A další nějaký označníky, který si přihodím. Když si vyberu, tak ho uvidím na kompasu nahoře, ten něco prostě, dobře, jasný, chápu. Let zoom in out, jo, můžeme zoomovat dokonce, jasně. Track, jasně, označníky, ne. Dobře, jdeme. Jdeme dál do světa, a to já než se někam dostanu, tak je konec videa. Tak, no dobře, nůček, jak to, já to se kladivo, já hodně potřebuju. Hnedka pro začátek stavitelský květiny. Tohle to je nějaký obchodník, ne? No, malý lid je prostě bohatý na suroviny, zdroje, nástroje, zbraně a jídlo. Může být vyrobeno z materiálu tady venku. Nacházejí kraftící recepty, abych se naučil nové věcičky. Většinou bych potřeboval kraftící stanici, abych něco nového vyrobil. Ale průzkumníci znají nějaký, jak vyrobit nějaké základní věci bez workbenche, jasně. A crafting menu, abych se podíval. Který můžu rovnou vyrobit z fleku, no to už jsem viděl, to už jsem se něco naučil. Točka, čekaj, jak to kladivo si vyrobíme, říkají, že je důležitý teda. Čekaj, mám sekiru ještě jednu, jo počkej, já jsem ji měl možná do začátku, jsem se ani nevšim. Koukám, že mám ještě jednu sekiru, asi se dobře chápu. Nebo ne. Ne, počkej, jo, jo takhle mám to zůstává tady, ale akorát tady to tady nezůstalo. Ta klaba tady není. Jo, to je tady pro změnu, aha, dobře, no tak ty jsou se trošku naučit. Točka, nevím, potřebuji točku, zatím ne. A teď to je z nějakých těch, jak se to jmenuje? Světlušek, točka, aha, dobře. Tajk. Hele, campfire, workbench, jednoduchá postel, aha, ale už, a jak jsem vyrobil to kladivo, tak se mi něco otvíralo. Dobře, co ty herné, jo, ty jsi herné, aha, nazdar. Mám prý na tebou jít. Zdravím průzkumníku, vítej venku, jsem kapitán Ernest Manikabí. Většina lidíček mě nazývá Ernem, co můžu pro to udělat? Nějaký otázky, nějaký armor pro mě. Mám se ti hlásit. Jo, aha, dobře, já jsem tě očekával. Nejstarší Ludvík. Očekával tvůj příchod. Aha, mám se na ně podívat, očekává můj příchod, aha, stojí někde dole pod kopcem, dobře. Můžeš mi vyrobit něco, jistě. A musíš mi přinést materiál, abych ti mohl vyrobit armor, no dobře. Ne, takhle, počkej, jo tady. Jen takhle. Počkej, tomu jak můžu vyrobit jenom ty, já se nemůžu vyrobit sám. Lehký, tady nějaký rukavice z fibru. Dobře, tak já nevím, vyrobím aspoň rukavice, díky. Počkej, já nějaký mám. Nějaký cestovní. Jo. Dobře, tak počkej, mám to nějakou statistiku? Jo, cold protection durability vidím, cold protection 9. Jo, tak je to lepší než jenom tady ty běžný asi. Aha, dobře, no tak. Počkej, já se musím jako furt vracet. Nazdar, tyhle tady ty sovy jsou všude. Ujistí se, že jíš a piješ pravidelně. Když jsi správně nasycen, dělá tě moc více odolným a máš víc energie. A jsi silnější v boji, dobře. Můžu najít nějaký brty, no, borůvky nebo tak. Bobule prostě v lese, honit zvířata pro jídlo a můžu si vařit vlastní jídla. Můžu jíst sirový jídla nebo připravovat si je, jasně, vařící stanici, jasně, recepty, chápu. Nehraju takový hry poprvý, přece, dobrý. Asi ho tak už někam jdem, ale opravdu. Kaž, počkej, jak si on tady jako ti přinísá, opravdu nemůžu vyrábět si na armor sám, teda. Kaž. Jsou ti nějaký ten?
crafting opravdu asi nemůžu, nebo možná musím třeba nějakou stanici. Když si ten armor, ale vyrob mi ještě, hele, jsou nějaký. Vyrob mi ještě tam ten zbytek, co jsem ještě neměl asi, teda, na to. Počkej, je počkej, no tak takhle. Co tam je, ty grdole, nebo co jsem to viděl. Tohle taky teda. Kam mi to ukazovalo? To už je moc velký tohle, to neuž kubnu, dobře. Kámo, pojď sem. Počkej, jsem velmi dělal crafting, jak se vám dostanu. Je, hele, kolečkem ještě můžu zoomovat. Vidíš, co mě viděl, můžu si dát nějaký jiný pohled. Neviděl jsem jinou kameru vlastně, když jsem mu to nastavení. Dobře, jak se dostanu dolů, Cčkem. Jo, crafting. Jo, jakože se dostanu rovnou k toho craftingu, že s toho nemusím kecat, dobře. To už mám. Aha, počkej, no tak co potřebuji na tohle? Fiber, jo, víc fiberu, aha. Víc fiberu. Dobře, no. To tady mám radost. Kaž, tady nějaký je. Vidím za tebou. Schovávat. Něco, kaž, tam něco poletuje. Motýl, motýle! Motýle tady lítají, nazdar, motýle. Jo, si vezmeme radši. Ty, už ty spajky tady. Že jsem se ani nebo tak ještě aspoň, hele klacík, jsem se sebral aspoň něco, ještě mi vyrob. Kaž, Cčko, Ečko, mám aspoň na kalhoty, hačky to má. Je, tady to je na pohyb, aha. Tady to je na ochranu tepelnou, zase pro něj spíš vhodný evidentně, jo takhle, dobře. Každý armor je asi vhodný něco jiného, kále. To je ono. Asi jo. Dobře, tak už mě bude zima. Mám kusu kínku, ne spíš. Dobře, jdeme dál. My si mrknou školu toho světa. Jo, zase nějaký tady bude školení. Hele, kamínek, můžu do té vody, no radši to zkoušet nebudu. Aha, no když mi to říká, že mám vypadnout, nemám líst do hluboké vody, neumím plavat, aha. A po smrti se spavnu na mojí posteli. Nebo na spawn location, což je tady v noře, evidentně. A objeví se hrobeček, když umřu a musím k němu dostat, aby získal matoř zpátky. Aha, dobře, no tak do té vody nepolezu. Cajk, díky. Že jsi mi to řekla holka. Já umím plavat, jo, lidičkové, no tak stejpo, ale tohle to je super dobrý. No, šup. Dobrež. Co už je roc, no tvá to, že jo? Katma, když si udělám torčku, čekej. Máme to lepší třeba z tohle pohledu, úplně. Možná asi jo, ty vado. Ježiš, to je tma, jak pytli. Až točka jsem někde viděl. Jo, čekej, přes Gčko bych měl rovnou do toho kraftění, jo. Přes Gčko. Mám. Ono, jo, páč to ono. Štyrka. Svítím, jo, asi. Jo, aha, no, takhle není vidět úplně moje postava, dobře. Zdár holka, co ty mi... A teplota klesá samozřejmě v noci a stoupá odpoledne, jasný, chápu. Taky některé zvířata jsou pouze noční venku a vylízají pouze v noci, nějaký prostě nebezpečí, jasně, chápu. Asi by postel, abych si udělal spam point, jasně, a mohl někdy spát. Můžu spát jenom v noci a... Ale musím mít prostě někde přístřežku, ale smít tam i nebezpečný zvířata okolo, no tak to je jasný. Měl si spát ne... Počkej, neměl jsem její pohled, musím se jako vždycky vrátit do toho základního, když s ní pokecám. Kam se mám vydat? Je se to jak rozdvojuje. Všechno, tyhle. Já to nic. Dobře, tak tyhle trošku dál půjdeme s tím pohledem. Jak on to tady vede. Já jsem měl za nějakým tím šefikem nebo někam. Nevidím ho na mapě. Vidím, jo, tady starší. No jo, asi k němu mířím. Jo, tady vidím noc, blíží se den za chvíli. Jebčík, pardon. Ah. Asi covid. Covid, tu bude někdo hrabe, ne? Takže je váš nejstarší? No jo, rohatec nějaký, máš ty pikrovisku.
Nazdar, šéfe. Máš tu nějakou chemickou laboratorie, ne? Na nějaký výbuch, nazdar. Máš pěkný ty kadla, člověče. Takový budu mít, až budu ten váš nejstarší. Konečně seš tady. Co děláš tady, vole? Jsi to nějaký lísteček prostě. Zmizel, který otevírá nějakou léčitelskou čestku, sokryš. Mám obavy, že mohl být ukraden. Aha, že se nějaký jiný. Ale jsme mohli otevřít tu čestku. Kde je lékárník Melkár? Byl osobní lékárník královské rodiny, dobře. Tady ta jeskyně byla jeho osobní prostě laboratoř. Strávil spoustu dní hledáním prostě nějakého léčiva pro ty. No ježiš, má tady to kecání furt, ty vlastně něco, aby se něco dělo. Máš nějaký, kdo mu mohl ukrát lístečkovej klíč. Byl zamčený královským pokladu prostě, nebo nebo pokladu. Místnosti prostě, jak se také říká. Které byl pod těžkou ochranou. Jenom já a král směli dovnitř. A zloděj byl zpozorován, když kávra ochořela. A byl potřeba, nebo král už byla zpozorována, když kávra ochořela. A byla potřeba toho klíče, ale mohlo se taky stát někdy dávno. Dobře, super, díky. Tady vede, kam tady mám jít? Ježiš, jo, to je ono, to je ten vault. Se skrývají samé cenosti. Nebo ne? Jo, z oříšku, aha. Dobře. Zkusit otevřít. Aha, nešlo to, dobře. Jejoj. Nějaký hnízdo nebo co? Dobře, jdeme pryč. Nevím, co tady mám dělat. Já jsem jako dostal nějaký ještě úkol, že mám jako najít klíč nebo co ještě vyrobit. Že fiku, já furt nechci někým kecat, ty vado. Tak můžu něco vyrábět na tom, ne? To můžeš jenom ty asi, nebo ten lékárník jejich. Chci nějaký breberky a tak, ty vado, samý kecání furt, ty vado, kola. Tak jdeme, počkej, jdeme nějaká taky to rozcestí. Já jsem si udělal tu postel, že jo, kaž můžu, asi musím workbench na ní, nebo co je tohle. Jo, aha, bandáž. Že to asi může hodit. Ten mushroomový steak, dřevo. To dobře. Já jsem asi dostal do začátku. 30 to přidá. Ne, tak přesvědčku, já jsem tady hnu s tímhle, pravím vlastně, tak se najíme steaku. Dobře, a jdeme dál do světa, teda se mrknout. Kaž. Městečky vidím, vidím. Hele, jedlá huba. S tou postelí teda. Vlastně s pacákem. To nikdo neví, jo. No to potřebuji ten workbench už. Počkej, to kladivo vlastně, přes to kladivo se staví. Je, hele, ta trčka mi dohoří za chvíli. Aha, už to vidím, o tom jízít. S tou hubou jedlou. Harvest. Jo, potřebuji nějakou sekírku. Dřevěnou, je tomu rád, co mám. No a teď si tady můžu hledat ty hlíně, jo, to si já ze srandu, ne? Tady ho to pak hledat ještě. Dobrý, prostě já, no. Neškubem nějaký huby k jídlu. Tři kousky, jo, asi pravděpodobně, zdá se. Jo, aha. Možná mi torčka. No, možná byla lepší z těch světlušek asi teda tím pádem. No, podívejme. Jo, škuby z roky, to je obří sova. Jsem prostě někde venku ve světě, úplně konečně. Přesná kecání. Kaž. Trošku najíme tady. To přihodí 6, jo. To moc nejde. Jo, tady vidím to jídlo, jo, dobrý, už to vidím tady, že když tak. Tak, plný žaludek, ok. Zdár motýle, jak jsem dostal dolů.
Kdy? Pravděpodobně bych mohl. Už to je další slova. Herrgott Himmel. Nějaký prostě právě počasí, sníh a déšť můžou poškodit struktury. Takže jsem hodil, aby byly správně zastřechovány, aby chránil prostě jasně před tady těma projevama. Ježiš, ten motýl, nějaký divný pohyby křídel. Dáš taky způsob, že rostliny a houby rostou rychleji zpátky po té, co je pokácím. A taky prostě, že teplotu ovlivňuje počasí. Jasně, takže si mám hlídat nějaké správné oblečky na sobě. Tak, nic těžkýho, známe. A houbičky další. Dobře. Takže jsou nějaký ty vole breberky a tak. Já už chci. Ne, ale ty vole. Nevím, jestli se tam někde dá nastavit, tak vám to pálo do inventáře. Tak když se pozbíráte. Nebo co, takhle rozeberete, protože tady to honění se ty v té trávě s tím, nevím. Vidí, tak houby máme. Ukáž, co to kladivo, teda, ať se taky vyzkoušíme. Open placement options. Dobře. Jo, pravím, vidím. Jo, tady už co máme naučení základy. Stavba, dekorace. Židle. Tohle kabinet. OK. Ohýnek. Workbench. Postel. Čestka. Dobře, takže prostě... Kolize. No kolize, to bude kolize tady ze vším. Tady nic, jo. S čím se kolizuje tady teda? Mě zajímalo, s trávou nebo... Ježíš, beruška. Aha, není přikrytá. Musí to být někde v baráku, jestli evidentně. Active spam point. Mám. Jsem beruško. Uniště, co to třebuje? Tady fakt není kamínek. Tyhle, s čím to tady koliduje? Můžem vařit, super no. Jsem workbench, můžu? Můžu. Tak, tady budu takový moje přechodný tohle. Zrušit, ne, zrušit. Jo, aha, abych nedržel, asi nesmím držet to kladivo. Repair, rozebrat, use. No, podívejme. Hele, nějaký dřevěný meč. Luk, jednoduchý, pickaxe, jedním. Šípy. Ale píšťalka na mýho mazlíčka. Berušky, nějaký cestovní kit. Nektar. Speciální léčivo. Bych si mohl ochočit berušku. A jo, jakože si z berušky můžu udělat to, jo. Ale to se dá na ní jako baťoch prostě a tak. Aha. Aha, jo, tak já chci nektar, já si chci ochočit berušku, anebo ještě líp chci zkusit zabít. Ukáž, takový meč. Se s ním, jak se s ním premává. Vidíte, to malý tě neuveze. Možná proto tady je beruška šmejdí, jak si to vysvětlí. A kde se šel? Počkej, kde se šel nektar? Ladybug, vidím, ježiš, tady je berušek, ale. Všude koukám. Nektar, já nevidím. Dobře, pojď sem. Bude to tam nějak nahoru. Pojď sem, ona na mě neutočí, ona se bojí. Pojď sem. Ježiš, aha, myslím, že máš nějakou noru. Aha, ty vole, jsi rychlá. Ty vole, co to je za turboberušku, pojď sem, tuže tě, takže to netrefím. Pojď sem. Je. Yeah. Tak, a je to. Co to dostanu? Tuk? Všechno, jako žádný maso, nic. Dobře, mám, že to nikdo neviděl, tu vraždu tady. A dár, motýle. Vlastně jak zabít. Říkám, jich vraždil, to je hrozný. Dobře, tak jdeme dál. Vidím na mapě, jak tady to můj kemp. Za postel, spawn, jasně, dobře, asi jo. Tak jdeme dál. Naší, no asi chci to, ale nemám nektar. Kde k němu přijdu? Dobrý, no, dobrý. Trošku pomalejší rozjezd teda. Jožiš, mademe, mademe, co? Do pytle. Trošku pomalejší rozjezd.
Fkem se dá jak, jo, Fkem se blokuje. Vidím, začal ubejat stamina. Pojď se mravenče, jo, už má asi nějaký velký, jak se může, může se napít? Tam má nějaká nora, Ale možná tam, kam zmizel? Mravenec. Dobře, tak já nevím, musím pít nebo nemusím, pojď se mravenče. Jo, aha, tak je nebezpečný. Aha. Jesus. Šmejden. Když si dovolovat na menší. Na menšího. Je ti to mrzet. No, dobrý, tak to nebylo tak těžký. Konec. Co to je? Tykadla. Ježiš. Co tam nějaký? Tykadla. Aha, to je všechno. Jsem dostal něco, co ani nevím, co je. Kusadla, nějaká limfa. Nějaká tekutina, to se taky nakrmí, jo. Schlazuje v horkém počasí. A rychlá hydratace, dobře, hlava. Aha, to si můžu uvařit. Je výborná po uvaření, ježišmarja. Kaž. Zprubneme, jo, nebo oheň. Musím si uvařit. A dobrý, tak se jsem dostal trošku na prdel. A ten se docela dá, počkej, to funguje teda. Mushroom. No to je ono. To je z té hlavy, co potřebuju. Jo, už se to uvařilo, aha. Grilovaný nožičky z toho. Jak se jmenuje, z kobylky. Holčka, si můžu uvařit ten steak tady vlastně, těch houbiček. To vlastně asi přidá víc. Dobře, každý mám tu hlavu pekelnou. Jej, to je nepřehledný, daj to, jo, vidím tady jídlo. 30 to přidá, jo, ty jo. Blokuje ztrátu výživy, dobře. Cajk, jde no. Jo, léčím se asi, dobře, super. Tak jsem si, počkej, teď jdu zpátky, jo. Tam jsem ztracený v tom malém světě. No jo, tak se to je obsah té hry dostat, že jo, trošku. Můžu nám pršet, musím to zdá. Kaž, já chci ten nektar, můžem nějak to. Chci ochočit breberky tady malý. Jdeme tam. Co tam bylo za díru, to byla tam mravenčí nora, nebo? Jak, můžu tam vlíst a nechat se sežrat. Ježiš, tam je něco. Další brablarec. Vím. Já nevím, proč mě tu utočejí ty všechny tyhle zvířata. Co je, je to dřevo. Nech mě bejt, já chci jen tak projít. No samozřejmě, že mě nechá, ty šmejde. Ty bude, dobře, říkáš si o to. Pojď. Bíčí mravenec. A jim máš, když mi jde. No, až si začínat. Jo, ale to se není vidět, že co z něj upadlo. Ne, dobře. Či já pršet, nemůžu. To nechce pustit. Se jít nedá, musím, ne. Má to potřeba jako výbavu. Radši mě tam ta hra pouští. Hele, co ten nektar tady, nebyl by nektar skytky, harvest. Můžu tady tu použít na to. Krut. Takže spíš ne. Mowy plant. Chci nějaký nektar, ať si ochočím tu. Rušku, ať nemusím běhat sám. Lístečky. Tady se nějaký, hele vidím. Ježiš, co tohle. Vlastně, to vypadá dobře. No samozřejmě, že ne, do pytle. Proč chceš všechno sežrat? Ale taky chlejší než já. Proč chceš všechno, ježišmarja, proč chceš všechno sežrat? Nech mě, nech mě. No, jsem bez staminy, kdybude. Dobrý, on zmizel. To zdal najednou. Vytáhl se meč a radši to zdal, jo, tamhle dole. Tak si tam jsem viděl jahody, nebo co to bylo. Tam určitě dostanu nektár. Ty koky.
Jo, je to opravdu jak v tom, no. Tak jsem ta hra. Grounded, všechno vás chce sežrat. Že s váma nechce být kamarád. No, on šel se za mnou a do pytle, to nebylo by nápad jít sem, asi si myslím. No, prosím. Navedec. Ohody, jak ty ohody. Jo, to zdal. Ne, zdal dobře. Ty vole, no, tak to je asi nějaký celý naleziště, to si breberky hlídaj, koukám. Mraven, ty vole, co bys šel s mravencem, Harvest. No vidím, nemám to čas harvestovat, když mi došla stamina. Ty šmejda, už má asi víc, aha. Zdechni, Smyčka, že se nějak vyléčí teda. Vypadá to, že jo. A my to zdali ty zvířata zatím. Ha! Víš, tak jsem silnej, co už teprchli. No, konečně trošku světlo. Heď to tady vypadá příjemně, když viděl jsem, že stačí dřevěná. Počkej, to nepotřebu. Nebo... Jo, aha, jsem se netrefil, dobře. Dobře. Jahutka, no vidíš. Já něco... Craft a... Aha, no to potřebuji nějaký, ale... Kotlík. Na uvaření nějaké dobroty z jahůdek. Dobře. Můžu to jíst samotný, asi bych mohl, ne? 8 to přidá. Ochutnáme, parádní, dobrá. Tohle teď má jako pšenici. Fiber, jo, to je fiber. Jenom, ne, semínko. Aha, prostě žito. Vlastně bych si pěstovat a dělat z toho hentý fiber. Je, ty jo, jako jich jahůdek. Dobrý, tak tady se zabydlím. Ježišmarja, nějaký osy, ne? To už není vůbec dobrý. Ježišmarja, těch tady je. To už není asi vůbec dobrý. Hele, mák, vlčí. A chci nějaký hergoten, ty vole, kde si ženu? Nektar. Vidím všude jahody. Ej, vole. To si vypadá dobře, tohle setkání si myslím. Je kráso. Ještě, že mám arachnofobii. Popi. Popi. Jak se to dostalo? Ježišmarja. Už je to tady, nektar, no, ty vole, tě ho nemůžu sebrat. Do pytle. Měl chce se jít, ty krávo. Tak to nebylo by nápad. Ježiš, asi nějaký otrávenej, co dostal si, že... Jadlo, ty kráso, to tam byl nektar. Dobrá nálož, no, teda, jo, už to zmizelo, aha, dobrý. Hej, tam byl můj nektar zrovna, běžte pryč. Ho viděl. Chci ukočit bedušku. Jo, proč je všechno tak agresivní? Ne, tam ho vidím, je to on. Čiže, počkej, kde mám tu, já ten meč, ty půjdeš. Seš. No, ještě, zabo. Ej, tu dobrý, Nějaká kůže z hmyzu, to je kráso. Musí být tu bandage nějak. Oh. Bo asi se bavit nechtar, nechte mě, asi tady nemůžu, že ne? Minimálně ten stůl aspoň. Dělej, teď se tady koukaj. To ono. Ne, nějaký med. To není ono. No, tak se asi u něj přišel, ten nektar. Šmucky, nechte mě. To je ono. Květní lísky, jsem tady viděl nektar předtím skočit, tady ho vidím. No, jeden, a jsem mrtvej. No nic, tak... To ještě nejsem, jo, teď jsem. No nic, no. Tak mě stál lektar život. No nic, tak viděli jste aspoň, jak graf funguje. Tak já jsem tady na začátku zase, nic nemám, že jo, hrobeček, nevím, jestli k němu jich dostanu. Ale zůstalo mi to, asi to, co držím v ruce, to mi zůstane jediný, jo, dobře, no. Jo, tady. Honey Crumble, no to jsem to získal.
na tu bandage, no, ale z toho tohle je simple nějaká, s fibru jenom, jo, dobrý, no, tak je to se dá vyrobit, hele, repair opravy, tak můžu provádět toho mého hadříku a meče a tak. OK, no tak doufám, že se vám hra líbí. Hra vyšla teda mimochodem, když jsme u toho včera, ve čtvrtek, takže úplně čerstvě vydaná předběžné přístupu. Takže myslím, že pácá solidně. Uvidíme, jestli vyzkoušíme multiplayeru, samozřejmě ve streamu našem. Jestli si chlapci pořídějí, mezdár holky. Já bych se vás ochočil, ale přišel jsem o rektal. A i o život tím pádem. Tak jo, pokud se vám video líbilo, dejte like, okomentujte, začněte odebírat, pokud tak neděláte, ať nepřijdete o spousty dalších videí a streamů. No, jak říkám, uvidíme, jestli na tuhle hru dojde v tom streamu multiplayeru. Pál zajímavě, uvidíme, jestli chlapcům se bude taky tak líbit. Tak jo, opravdu trošku grounded, prostě jenom nejste na zahrát celé někde v lese. Nic, mějte se fajn, přeji vám a zdraví vás Albi, mějte se, ahoj.